300 měsíčně. Tolik já investuji do svých vlasů. Protože se mě často ptáte na mý vlasy, tak jsem se rozhodla, že se s váma podělím o svou zkušenost, i když teda riskuju, že přibude zrze. Sdílím s vámi pouze to, co se osvědčilo mně a nejedná se o placenou reklamu. Nikdy jsem nevydržela u žádné barvy příliš dlouho a tak jsem to pořád střídala mezi černou, hnědou, blond, ale i rezavou. Na mých vlasech se tyhle změny každopádně podepsaly. Přičemž nejhorší dopady pro mě mělo barvení červenou barvou, protože po každém obarvení byla moje pokožka na hlavě tak sežehnutá, že se mi vytvořily lupy. Kvůli své citlivé pokožce na hlavě jsem vyhledala biokadeřnici v Praze. Poprvé v životě jsem tak vyzkoušela henu a od té doby se barvím doma sama. Já mám tedy osvědčenou trojkombinaci těchto barev od značky Vono. Jak můžete vidět i na videu, hena je takovejhle atraktivní prášek z rostliny henovníku bílého. A přijmě si dalších bylin. Přidám horkou vodu podle návodu a zamíchám v brutálně starý misce. Vznikne mi takováhle sexy kejda a můžu jít na to. Já už většinou dobarvuju pouze odrosty a postupuju jako při barvení normální klasickou barvou. Jedna paní doktorka, kterou mé vlasy zaujaly, mě překvapila svou obavou z alergických reakcí na henu. A tak jsem koukla do Wikipedie. Opravdu, co se týče alergických reakcí, tak je rizikovější černá hena, ke které se přidávají směsi chemikálií právě proto, aby barvila černě. Přebytky barvy nanesu na konečky vlasů, aby byly taky krásně zářivé a vyživené. Barvení bude účinnější, když si na hlavu dáte takovouhle krásnou sexy čepici. A toho, co z vás poteče ve sprcháči, se vůbec nebojte, je to omyvatelné. Pak už jenom krásné, zdravé a lesklé vlasy. Protože hena se využívá právě pro své léčebné vlastnosti. Hena regeneruje, zpevňuje vlasy, pomáhá při problémech s lupy, je vhodná i při alergiích kůže, mykózách či ekzémech. Je přirozeně antibakteriální a antiseptická. A jestli vám tohle video alespoň trochu pomohlo, tak mi určitě dejte vědět. Zatím pa, vaše Michelle B.